V tančícím domě se uskutečnilo natáčení nového českého filmu režisérky Ireny Pavláskové Fotograf a neb dámy radím vám ke klidu. Film, který pojednává o životě známého českého fotografa Jana Soutka. Do hlavních rolí byly obsazeni Karel Roden a Marie Málková. Z dalších pak například jmenujeme Vilmu Cibulkovou, Jenové Fubokovou nebo Václava Neužila mladšího. A jakou částí života Jana Soutka se film zabývá? Mám tam vlastně výsek, který probíhá s nějakými časovými skoky, probíhá asi 8 let, 10 let. A do toho máme retrospektivy. Retrospektivy na jeho dětství, jenom ve velice krátkých takových jako vzpomínkách. A nějaká tam je retrospektiva z těch 60. let, 70. let, ty jeho počátky, kdy začal fotit v tom plesnivém sklepě. Takže vždycky tak jako připomeneme v těch vzpomínkách takové jako zásadní etapy jeho života. Tak Irena je skvělá, je hrozně pohodová, ví, co chce a umí to říct, takže to s ní se fakt hezky natáčí. Jsem za to ráda, že můžu s ní natáčet. Irena je pro mě jako... Baví mě na ní to, že se nebrání improvizaci a veškeré scény, které ona je autorka scénáře, který ji napsala, nejsou dogmaticky daný, že by se museli přesně dodržovat slovo od slova, ale víceméně vyžaduje po hercích, aby to, hlavně to, aby rozuměli té situaci, a jestli se pak jako uvolníte a dostanete tam jiný slova nebo svoje věty, tak ona je jedině ráda, což mě teda třeba vyhovuje. Jakou představu jste měla o stvárnění postavy Jana Soutka? Právě jsme chtěli, aby to byla svébytná postava, aby to bylo na motivy vlastně toho Janova života. To je vlastně důležité říct, že to není životopis jako úplně prostě stoprocentně jako odpovídající realitě, ale že to je nadaný téma, taková jako variace, jako volně inspirováno Janovým životem. Poslední klapka filmu Fotograf a neb dámy radím vám ke klidu je plánovaná na polovinu června. V kinech by se pak film měl objevit v lednu příštího roku.